předem se omlouvám za trochu větší osvětlení, protože úplně venku natáčet video to úplně není moc dobrý pro můj mobil, takže toto bylo jenom před začátkem videa. Takže čau guys, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude druhý vlog na mém kanále. První vlog byl na Mikuláše, jestli se divíte, proč druhý, tak já nepočítám day vlogy, protože day vlogy jsou jenom takový krátký videa, co říká a v tom day vlogu vlastně říkám, co budu dělat a tak, ale normální vlog je celodenní pro mě, takže dneska si ukážeme a představím vám, kde teď jsme. Jsme tady v Olomouci, teda myslím, že to je v Olomouci, na lovecký chatě, můžu vám to teďka ukázat. Sorry, tak ne v Olomouci, ale prostě někdy kousek od Litovle, určitě to znáte, je to blízko Olomouce a i blízko Litovle, můžu vám to teďka ukázat. Takhle to vypadá. Lovecká chata. A dneska teda tam nebudeme asi trávit den. Teď jsme zrovna přijeli naším autem a já už tady zrovna, jak jsme vystoupili auta, natáčím ten vlog, takže doufám, že se vám bude líbit, můžete dát like a můžete dát zvoneček, takže budu moc rád a můžete odebírat mý přátelé, jako je Dog Sophie a to je asi všechno. Takže teďka vlastně jsme teda, jak já už jsem říkal, přijali a já si pamatuju, že jsem tady byl naposled, tak před 3 rokama, takže si to jenom trochu pamatuju, ale jinak skoro vůbec ne, ani jak to tady vypadá, ale třeba tam můžete vidět, že tady je taková, takový bunkr prostě, to si třeba nepamatuju, že by to tady bylo a jsem tady společně s bráchou. Ahoj! Ten přijel taky, jsme tady s babičkou a s dědou, tady je nějaký, nevím, něco idiotskýho a jsou tady různý prolížačky, tady můžete vidět. Pustý. Jdeme tři. Doufám, že se tam může, ale asi jo. Jdeme tam vylézt. Tak pojď. Já nejsem hubá. Tak. Děkej, co je tady. Tady je nějaký náš oblíbený štikýzák. Ne, dělám si srandu. To je náš. Jak včera nám padnul u babičky. Jo, padnul. Jo. A my se tady jdeme ještě víc porozlídnout, protože jak říkám, já se to tady skoro vůbec nepamatuju. Ale jedu, jo. Takže jdeme si to ještě víc prohlídnout. Uděláme kouzlo, jo? 3, 2, 1. What the fuck? Když jsem byl tam? Tak to je teda fakt divný, ale jsem teda tady a jak už můžete vidět, já se jdu pro to, takže David teď pojede, pojď Davy. Trochu si pohni, takže už jede tady, super, tak a teď já, lidi, teďka jsme si všimli, že my jsme se odráželi od tamté strany, ale ono se odráží správně od tady, takže já se vylezu semka nahoru, Dávy, pojď mi to dát, takže už to mám a jdeme na to, Dávy, můžeš mě prosím natáčet, tak, ty vole, mega, takže tady můžeš jít proto. Lidi, je to fakt krásný, ale taková tráva, můžeme se tady proběhnout, ale babička nám říká, že jsou tady koně a jsou tady i berany, teda ovce, nebo a tady je můžete vidět. Jo, ty jsou roztomilý. Čau. Pozdravte do videa. No hodná. No. Akorát zrovna nevím, jestli se můžeme hladit, ale to se potom zeptáme, jestli se můžeme hladit. Ale teď zatím jdeme ještě na jednu prolízačku, teda ne spíš prolízačku, je to tady tenhle ten šprt malej. Takže jdeme tam. Tak. Takže já se to takhle stavím krásně, tak. A jdeme tam. Ty vole, co to je?
anebo že... Tak byli jsme tady a je tady taková skluzavka. Tak já jedu jako pálty. Wow! Jsme teda tady, takhle, na vrchu. A tam jde babička s dědou. Jinak, jestli se vám takovéhle vlogy budou líbit, tak budu moc rád, když na tohle video dáme tady Protože je to zatím jenom druhý day vlog, tak pokud tady dáte 7 lajků, tak natočím další day vlog. Ale v případě, že někam půjdeme, protože jako, a jo, vlastně půjdeme, protože je jsou Velikonoc a máme 5 dnů, máme 5 dnů volno, takže určitě někam znova pojedeme, takže dejte tady 7 lajků. Takže lidi, tady máme mobil a jdeme tam zkousnout. To bylo blbý. Pane bože, a teď znovu zapojeme. Super. Hele, tam je nějaký hafan. Hafane, jsi tam? Ne, už zalezl za koš. Jdeme tady ještě na nějakou houpačku. Hej, to je houpačka s koníma, čau koní. Tak. A jdeme se trošku pohoupat. Dávej, pojď. Pojď houpat. Pojď houpat. A jdem. Super. Au. To je mega cool, lidi. Jdeme se vrhnout dál. Tady můžete vidět, tady tohle tu hospodu, kde je napsané jméno Lovecká chata, takže není to fake, jsme doopravdy na Lovecké chatě. A je to tady fakt krásný, jako být jenom doma, to je celkem blbý. Ale takhle se trošičku prokeznout, chlupat tomu tomu neuškodí. Teď vám tady dám pár fotek z tohohle toho místa. Jdeme na to. Dobrý. Teď nahoru. Dobrý. Pomoc jde, Davida! Dobrý. Zapomněl jsem, že ještě jednu věc jsem vám neukázal, a to je takový bunkr, který jsem vám ukazoval na začátku videa, ale v něm jsme ještě nebyli, takže jdem tam. Takže tady ho můžete vidět. Tady je nějaká skluzavka, čekaj, co to je. Jdeme tam. To je hodně dobrá skluzavka, že? A jdem teda tam. Asi druhou stranou, protože tady to je fakt úzký. Jdeme tam. Hele, tady je napsáno něco o bobrovi. Něco takovýho. Nějaký, jak se bobr chová, tak. A jdeme teda dovnitř. Jež, tady je bobr. Čeho on tady, že je bobr nebo co? Ne, aha, to je asi bobří unita. Hej, koukejte, tady jsou takový různý prolízačky. Hej, tak to je hustý. To je fakt hustý. Tak jdem tam. Lidi, už tady asi tak 5 sekund lezu a moc mi to nejde, jako. Moc mi to nejde, to asi protože mám ten telefon v ruce, takže si to položím takhle. Čau. A jdeme tam teda vylíz. Šupi to presto. Tak, už jsem tady. Někde. Někde jsem tady. A už tady vylízáme. Doufám, že se nepropadnu těma dírama. Je to hustý. Ještě já zkusím vylíz úplně až tam navrch. Už lezu. Jo. Už lezu. Tak jsem tady. A teď zase hezky dolů. Dolů.
pojďte se mnou lidi. Dobrý, zvládli jsme to. Já se zkusím prcvat tady tohle s tou dírou ven, jo, tak jdeme na to. Jo, to je malinký, pomoc. A to je tak malinký. To není možný. Já jsem prolezl tohle s tou prťavou dírou. Tak to je teda fakt cool. Tady jsou ještě nějaký stropy, nebo co to je. Takový obří klace hustý. Co je tohle z toho? What the fuck? To je jako nějaký sever, nebo co? Já to nechápu. David se vrátil. A jde zas. A jde do toho bunkru. Tak, a já jdu na tohle z toho vylíst. No je tak asi nebude, tam je nějaký velký pavouk, že já tam nepolezu. To by asi mohlo být všechno, ne z dnešního videa, ale teď asi jsem vám jako ukázal všechno, takže uvidíme se třeba tak za hočku, protože půjdeme i na Pordě Brady, ale z toho bude druhý vlog. Takže uvidíme se za chvilku, čau. Takže lidi, neozývám se vám asi tak po hodině, ale tak spíš po půl minutě, protože jsme rovnou šli dále, tady takováhle ta chatka, sprchovací box. A našli jsme tady nějaký takový hypoteční banka, zkrajte si cestu domů. No ty kokos, tak to je teda dost blbý. Tady je toto. A koukejte, našli jsme takovejhle potůček krásnej. Tam teče takovejhle šťopálek vody prostě. Je to moc hezký jako. Ahoj, lidi, jak jsme se viděli. A je to moc hezký. Koukejte, kam jdeme. Wow, do takové obří chaty. Teda pokud tam vůbec jako můžeme jít. A jdeme teda tam. Teď ohozíváme se asi tak po půl hodině a koukejte. Teď jsme v té obří chatě. A hele, wow. Já vím, no. Taková obří chata a dále se ty koně nejspíš trénujou. Tady jsou hasiči přístroje, to ani neumím vyslovit. Tady je nějaký karavan, nebo co to je, ale je to fakt hustý, hele. Taková obří chata. Mega hustý. Ahoj, ozývám se po 15 minutách a jestli jste viděli ty fotky, jak ta paní jezdila na tom koni, tak tam byla ještě jedna paní a ona jí trénovala. Vlastně ta paní trénovala zároveň koně a i tu paní, která na něm jezdila, takže to bylo celkem dost cool, takže super. A už se asi vracíme a jedeme na Poděbrady a z toho bude druhý vlog. Ty už pozdravil se Davy několikrát. Lidi, tady můžete vidět, že se tady dělal dřív oheň, protože tady taková prohlou bedina a v tom je uhlí, takže 100% se tady dělal tím pádem oheň. A tady čekaj, co to je? Tady je něco, vlastně co? Tady je nějaký přístřešek. A tady už je jenom les. Takže lidi, my už za chvilku vyrážíme dom. Takže pokud se vám tohle video, teda tohle ten vlog líbil, tak můžete dát like, odběr, kouknout se na Real Geek, i když tam nemá svůj merch, ale určitě si nějaké kupte, tak to bylo fakt blbý, to byl fakt ten nejblbější záběr. Prostě můžete dát like, odběr a asi my se uvidíme u dalšího vlogu, který, pokud tohle video vidíte, tak vyjde tak za 4 hodinky nebo zítra. Takže my se uvidíme u dalšího videa a zatím čau. Čau. To nefunguje, jo, tak dobrý, čau.